Haló, test mikrofonu ještě. Nevím, jestli si na to jako vzpomenete, ale měsíc zpátky se Ondra Vlček vrátil a najednou zase zmizel. Je to celkem funny, protože teďka se nám akorát potvrzuje, ty vole, ta věc, že Ondra Vlček se vrátil jenom kvůli tomu, že prostě v prosinci jsou lepší peníze celkově z YouTube. Takže dobrý, tohle to máme aspoň potvrzený, protože se prostě ztratil. Naposledy vydal video Můj kamarád je posedlý, velice děsivé, má to 14 000 zhlédnutí. Ale lidi, řekl jsem si, ty vole, jako podíval bych se ještě na jeho TikTok, protože na jeho TikTok jsem se nikdy nedíval a vím, že předtím, než se vrátil ještě v prosinci na ten YouTube kanál, tak dělal něco na TikToku. Na TikToku už taky nic moc nedělá, ale ty vole, je tady jedno konkrétní video, které mě extrémně donutilo na tohle s tou dělat reakci. Já bych si to pustil ještě jednou. Tak, dámy a pánové, to je Ondra Vlček. Woo! Super, Ondro, výborně. Skvělá tvorba. Ty vole, kolik že mu je? Ondrovi je třeba 25? No dobrý, to je všechno, na co jsem se chtěl podívat. Díky, že jste se koukali. Merch na stejnáct.cz a čau, mějte se. Nehrál v síti toho predátora, když chodí s 14. Haha, velice funny. Protože v síti memes jsou stále velice vtipné a 12. je v pohoda, je stále nejlepší hláška na světě. Dneska máme 8.10. a co to znamená? Slyším správně, další nález, takže jdeme na to. Takže dneska jsem našel tady tuhle osobu. Je to moje přítelkyně teda Wendy a myslím si, že na to ona nechce teda být úplně vidět, protože nejde teda nastavit. Jo, trošku jde? No, tak... Zase 13, Ondro. Její 13. Přestaňte je hejtit, já jim to přeju. Ty vole, nevím. Přestaňte je hejtit, já jim to přeju, jako já nevím. Ondrovi je 20 něco, je mu přes 20, já nevím přesně, já nechci kecat, ale řekl bych tak, že mu je 25. A reálně chodí s holkama, nevím, který jsou prostě nezletilí, říká, že s nima nic nemá. Jestli s nima opravdu nic nemá, to fakt nevím, to jako nikdo z nás asi nebude pořádně vědět. Ale ty otázky typu její 13 a tohleto, no, když spolu začali chodit, tak jí pravděpodobně bylo tak 13-14, no. Jen tak jako ze zajímavosti. Protože když Ondra začal chodit tady s touto svojí přítelkyní, se kterou už je asi jako přes rok určitě, psal právě, že by byl rád, kdyby jsme na to nedělali reakci. Což je jako celkem sus. Nevím, kámo. Já se omlouvám. Pardon, já se omlouvám. To víte, můj dobrý kamarád Rady... Je to vážně můj dobrý kamarád, on na mě není zlej v hlasovkách, není. Čo, nikdo mi neodpovídá, co mám jako dělat, vole. Ne, Rady je fakt jako příjemný člověk, hej, lidi, vy ho neznáte, hej, on je fakt jako milej, věřte, nevěřte. Co tu máme dál, pes? Dneska máme 5.10. a já vám ukážu další nálezy dnešního dne. Dneska je to bohužel jenom jeden nález, ale za to si myslím, že je fakt krásný. Našel jsem tyto dvě malé sošky porcelánové pejsku. Až si opravdu člověk řekne, jak tady tohle někdo může vyhodit. To je krásný. Jo no, protože to je nádherný, ty vole. To by jsem tak strašně si přál tady. Takhle tady by jsem chtěl mít porcelánovýho pitbula. A kde já ho jenom seženu, asi budu muset prohledávat popelnice. One thing about me, když mi bylo asi 14, stala se mi tahle zázračná věc. Okay. Byl jsem, viděl jsem, co to sakra je, rozesmálo mě to tak, že jsem se počúral. Celkem nostalgie, víte, co mi tohleto připomíná? Každý se tě může zeptat, nemusí být přihlašený, nevíš, co od něj máš čekat. Ti, co uráží tě, většinou jsou anonymy, jsou to lidi, kteří vypouštějí z říti plyny. OG fans, nebo to ani nemusíte být OG fans, ale jako na tohle, co jsme dělali reakci se Smusou, nebo myslím, že jsme to zmínili v nějakém společném videu. Dneska tady máme konec víkendu 9.10. a... On prostě dělal nějakou sérii víkendové nálezy. Musíme jako reálně říct, že jeho prozkoumávání popelnic, jako je to hovno, jo, prostě kámo, jako jdeš ven prostě prohledávat popelnice a najdeš tam vždycky děsně jako iPhone vole 14, vole iPhone hovna z vole 65 a bůh ví co a děláš jako, že jsi to našel a z toho děláš content. Nedovedu si představit a právě jako přijde mi to hrozně debilní dělat tyhle ty nálezy jako celý video. Jo,
Ale hej, jako krátkoformátový nějaký video právě tady na TikToku, jakože si našel tady nějaký zrcadlo. To mě nepřijde zas tak stupidní. Stolní to asi znáte a vypadá fakt, jakože fakt krásně. Druhá věc je tento krásně... To je strašný zrcadlo, kámo. Zdobený talíř, který někde nejspíš visel nebo něco takového. Hmm. Nevím přesně, co je to za materiál, ale samozřejmě je to nějaký kov a je fakt pěkně zdobený. A jako třetí a dneska poslední věc, jsou tady jakési žetony, mám pocit do pokru nebo... Můžu se zeptat teda jako moment, jako co s tím Ondra dělá teda, on si to reálně ty věci někam vystavuje, nebo on místo toho, aby si teda vybavoval svůj vlastní byt věcma, který koupí v IKEA, tak mi chceš říct, že najde u popelnice třeba matraci, vezme si ji domů, jakože prostě je v perfektním stavu a bude na ní spát? Tak lidi, možná se právě divíte, co to dělám, jo, je tady... opravdu hodně červů, které musím scedit, protože ty červy chci nechat z nějakého důvodu a tu vodu úplně jako ne, takže jdeme to udělat, dělám to samozřejmě nad záchodem a nevoní to úplně pěkně, abych řekl pravdu, ale tak já myslím, že to vyšlo tak, jak jsem chtěl a je to jenom takové informativní video. Ve výsledku to teda vypadá takhle a tímhle tohle video asi končí. Ňamina. Zase si řekli, proč mluvím tak divně. To je hodně ve stylu. To ňam. Ondro, wow. Damn, he's silly. Silly goofy Ondra Vlček. Dneska je 4.10. a každý den v 19.00 vám ukazuju nálezy, které jsem ten den našel různě po venku. Dneska toho sice nebude moc, ale za to jsou to celkem dobré věci. Jako první, dá se říct, celkem nový baťoch, řekl bych, že... Ježišmarja, to on prostě někomu ukradl batoh. Našel různě po venku. On prostě jde, vole, parkem, víš co, takhle jdeš parkem, jo... Tak hezky si jdeš, najednou vidíš, jak si tamhle v dáli hrajou nějaký děcka, házejí si třeba, vole, nějaký talíř, vole, letající, nebo hrajou, vole, tenis, já nevím, vole. A říká si, ti se ale hezky baví. A heleme se, batoh! A prostě jim, vole, ukradneš ten batoh, co mají, vole, někde u nějakého dubu opřenej. Jako druhá věc je tato čirá, krásná váza, která bych řekl, že je až nezničitelná, protože nemá dokonce žádný oťuk, není nikde zničená, nic, jenom trošku špinavá, ale na kytičky tak... Ta váza je určitě nezničitelná, protože nemá oťuk. A já si myslím, že takového neviděl, je to úplně plné. Tyve, on našel prostě nějakou sadu mladého alchemisty. Řekl bych, nikdy nepoužité a jsou to různé testry, různých vůní a tak dál. Jasně, zase, otázkou je, jestli ty věci reálně v nějakém tom kontejneru nebo někde venku našel, jo? Protože mám takový pocit, že Ondra Vlček je jediný člověk na zemi, ty vole, který má štěstí na to najít vždycky něco trochu normálního. Reálně, kdyby někdo z vás šel po ulici a našel tam testry, nějaký parfémy, vole, kdyby si je vzal domů? A nevím, ty vole, nezbírejte věci, které vidíte jen tak, vole, na ulici. O, kabelame, KB, Lamy, please, KB, can you comment and like my video? Thank you, KB, Lamy, KB, please, comment, like, I like your videos, KB, Lamy, kabelame. Ten kluk je hrozně vtipný. I've been going out with Nick Nelson since I was 14. He likes rugby and Formula One, animals, especially dogs, the Marvel Universe, the sound felt tips make on paper, rain, drawing on shoes, Disneyland and minimalism. He also likes me. His hair is dark blonde and his eyes are brown and he is 2 inches taller than me. If you care about that sort of thing. To byl Ondra Vlček TikTok, krásný. Díky Ondro za super tvorbu, díky bohu, že Ondra se konečně expanduje napříč celým internetem, ty vole. Dejte like, odbrzdíte tohle videjko dál, já se jdu připravit na jízdu mého života. Mějte se hezky, uvidíme se u dalšího videa, zatím, čau. Pomalu ale jistě se blížíme k 500 000 odběratelům a jako poděkování za toto neskutečné číslo jsem si pro vás připravil nový merch plus nějakou tu limitku. Takže hoď odběr a zvoneček, ať to můžeme co nejdřív dropnout.